Vezmeme si ruličku od toaletního papíru, vybereme nějakou hezkou barvu v barevných papírech. Já jsem tentokrát zvolila oranžovou. Pomocí rolování ruličky jsem si přesně odměřila, kolik papíru potřebuju na jedno zvířátko. Takhle jsem si naměřila výšku a šířku a vystřihla takovýto obdélníček. Pak jsem se vzala lepící pásku, kterou jsem obrátila na lepící stranu a na tu jsem do půlky nalepila barevný papír. Nějak takto. Celou čtvrtku barevného papíru jsem pomazala lepidlem a na druhý konec, ne na ten s tou lepící páskou, jsem přilepila ruličku a začala rolovat. Tak. Zbytek čuhající lepenky jsem zastrčila dovnitř, tak, aby nebyl vidět. Na ještě jeden kousek papíru jsem si nakreslila ouška pro moji lištičku. No a aby bylo vidět, že to je opravdu liška, jsem ji ještě přilepila takovýto ocásek. Tak